Jdeme na to. Skvělý. Tak vítám vás u dnešní epizody podcastu 100 000 mil a dnešníma hostama jsou Verča Dostálová a Matouš Pajl z týmu Rančech. Verča má na starosti marketing a věci okolo a Matouš hlavně eliťáky. Ano. Tak můžete nějak upřesnit teda, co je vlastně ta vaše role v tom týmu? Tak dáma má přednost. Momentálně mám na starosti teda marketing a PR, částečně samozřejmě se svým týmem, ale předtím jsem 2 roky měla na starosti hlavně Expo, Race, a z pohledu jako registrační systém, vydávání čísel a všechno, co se týče jako servisu pro všechny hobby běžce. Mm-hmm. Okay. A jak dlouho jsi v Rančechu? Skoro 3 roky teďka. Okay. No a já mám na starosti letní atlety, od úplného začátku až do úplného konce. A vlastně, co to obnáší, je, že prostě obstarávám všechno od toho vyjednávání až po ten finish, kdy sem oni přijedou. S tím, že já mám na starosti hlavně evropský běžce pro náš projekt Euro Heroes, který je vlastně na mimo pražských závodech. Mm-hmm. A na pražských závodech je nade mnou vlastně paní Jana Moberly, která zajišťuje ty úplně světové špičky, co k nám do Prahy přijíždějí. My teďka točíme vlastně v pondělí, 2 dny po pražském půlmaratonu, který měl historickou účast, 15 500 lidí, jestli se nepletu. Pamatujete, já jsem se ještě nezeptal, jak dlouho seš ty v Rančechu? To už je dlouho, 10 let, začínáme 11. sezónu. Okay. S tím, že ty začátky byly jenom jako brigádně, jo, jasně. Ale postupně se to nabalovalo, až to přerostlo jako v tu lásku, že jsem tady 10 let. Okay. Pamatuješ ty v Rančechu, že by na pražský půlmaraton bylo takový počasí, jako bylo předevčerem? Ne, to bylo něco neuvěřitelného pro mě. Jako. A vlastně, když jsem se bavil s kolegy, který už tady jezdí pro eliťáky 20 let, tak tohle počasí nepamatuju. Na pražský půlmaraton. Jako dokážete říct, že jste na to byli připravení, že jste měli jako čas se na to připravit dopředu, že byla ta předpověď, tak jste jako věděli zhruba. A nebo jste to doháněli jako potom ještě na poslední chvíli, jako občerstvovačky, osvěžovací stanice a tak dále? Za mě jakoby, no, úplně jsme s tím nepočítali na první plán, na první dobrou, určitě ne, ale jak se ta předpověď upřesňovala, tak samozřejmě byly nějaký plány, nebo nějaký záchranný body, který jsme aktivovali, aby toho bylo co nejvíc připraveného na takhle horký počasí, ale přes to všechno vlastně v pátek se ta předpověď ještě zhoršila do toho slunečného tropického dne, v podstatě den na to byl první tropický den v letošním roce. A jako obvykle takovýhle problémy řešíme až na závodech, který se blíží k létu. To znamená jako třeba maraton. Maraton ještě později. Spíš ta Olomouc, Český Budějovice, tam jsme zvyklí, že fakt je horko, máme připravený desítky osvěžovacích stanic, jako těch, co kropěj. Máme o jednu občerstvovací stanici navíc jako s vodou a občerstvením pro běžce. To prostě hod v dubnu jsme to nečekali, ale zároveň jako přípravy byly i na tohle z toho horký počasí. Jo. Ale jak jsem říkal, v pátek ještě bylo. Jako abych to upřesnila, oni už dlouho dopředu probíhají vlastně koordinační schůzky se složkami záchranného bezpečnostního systému. Takže policie, záchranáři, hasiči, všichni jsou jako celou dobu informováni a se všemi to řešíme. Takže, ale jak řekl Matouš, ta předpověď se ještě vlastně zhoršila v pátek, protože my jsme to sledovali a vypadalo to, že dopoledne bude jako pod mrakem, OK, nějakých 15, 17 stupňů, 18, OK, to je pořád dobré. A najednou prostě v 10 ráno ostré slunko, tak už to bylo. Ale to počasí je fakt jako jedna z věcí, která se řeší neustále. A je to vlastně téma jako každý den. Jasně. Já teda musím říct, že já jsem jako fakt na každém téměř jako kilometru potkával někoho, koho tam jako křísili, ale vlastně je hrozně dobrá zpráva, že jsem jako nepotkal nikoho, kdo by jako čekal na pomoc, že tam fakt jako přišlo mi, že tam fakt ta pomoc byla připravená, ty týmy, ty první pomoci fakt jako jsem viděl na každém kroku. To je jakoby vaše úloha jako zajistit, aby tam byl dostatek takovýchhle lidí, nebo to potom dělají ty záchranné složky jako sami?
Ne, to právě je úloha vlastně nás, našeho, řekněme, technického oddělení, když je tak nazveme. Oni mají na starosti tady ty věci, chodí na koordinační schůzky právě a jednají se zdravotníky, s policií o zajištění a kolik je potřeba jakoby mít reálně lidí kolem trasy, kolik je potřeba mít v cíli. Vlastně v cíli bývá ještě golem, ta velká, velká ambulance, pojízdna, nevím, jak to říct teďka. Ale... Já myslím, že to je dokonce správný název. Ano, ano. Jo, tak dobře. A oni s nimi jednají a ty počty zdravotníků se navyšují. Bývají tam i třeba studenti zdravotních škol a podobně, kteří jako na místě pomáhají. Nejčastěji se ošetřují křeče a teďka v tomhle počasí to byla dehydratace. Jasně. Tak... Plus tam je jako spousta stovek až tisíců vlastně v Praze našich jako skvělých dobrovolníků, kteří jsou proškolení tak, aby věděli, že když neumějí sami pomoct, tak ať okamžitě volají. Mm-hmm, prostě jasný. Přesně na tu osobu a ta už ví, co má dělat. Jim chci hrozně poděkovat, jo, protože jako tenhle rok udělali fakt ohromný kus práce. Souhlas, bylo to jako vidět z pozice jako běžce. My už jsme se o tom bavili, jsou lidi, kteří jako nějaký ty organizační záležitosti jako kritizujou teď po tom závodě. Já si myslím, že když někde 16 000 lidí, tak prostě jako se dá očekávat, že nějaké jako komplikace budou a nedá se tomu jako dopředu zabránit. Ale zajímá mě, jestli vy teď vnímáte už nějaké rezervy, které byly v té organizaci toho závodu, v čem si jakoby vzít třeba jako ponaučení do příště. Jestli je něco, co vás napadá jako na první dobrou. Jako určitě už se scházíme jako zase další koordinační schůzky. Zítra máme velký meeting celá firma, že se o tom určitě budeme bavit a určitě už máme každý z nás napsaný body, který se ještě musí zlepšit v případě takového počasí, jako i tady v Praze. Okay. A ta trasa se měnila vlastně z té minulý do té stávající kvůli tomu počtu účastníků, že by se už nevešli jakoby k Rudolfinu na ten start? To byl jako jeden z důvodů určitě. Zároveň druhý důvod je, že my se snažíme, aby se ta trasa zrychlovala. A vlastně na několika schůzkách jsme plánovali, jako kudy by ta trasa mohla víct. Až z toho vyšla tahle stávající trasa, co je, a jak se potvrdilo vlastně nejrychlejším časem letošní sezóny, tak ta trasa se opravdu zrychlila. 24 je šílený. Neskutečný, ještě v tomhle počasí. No právě, to je úplně to jako... Neuvěřitelný. Jako on, Sebastian, je zároveň jako extraordinary atlet, jo, takže no, prostě, jako, pardon za to anglické slovo, já trošku přepínám teď konečně. V pohodě, v pohodě. Omlouvám se. V pohodě. Takže to se povedlo, zrychlit tu trasu. Máte představu o kolik? Jako co se týče vlastně toho rozdílu mezi tou výškou nadmořskou. Jak to teď myslíš? Jako myslíš, co se týče převýšení? To je jako v řádech jednotek metrů, ale jako tam se ubyly kostky. Ubyly kostky. Asi 300 metrů. Ale ubyly. Ano. Což jako v tom vrcholovém, v těch vrcholových časech hraje obrovskou roli. A zároveň jako přesně nevím, v čem je to kouzlo, ale Rohanský nábřeží vždycky foukalo proti směru běhu. A teď foukalo mírně, samozřejmě bez větří bylo téměř, ale nevím prostě, čím to je, ale bylo to tak, no. Okay. Myslím, že rozdíl v tom těch nastoupaných metrech je jako v řádek jednotek metrů. Možná několik nízkých desítek. Okay. A vy vlastně můžete, no asi můžete, když to tak jako bylo, ale teď vlastně padnul traťový rekord, který je 58-24. Ale ta trať je vlastně jiná. Úplně ne traťový rekord, ale rekord závodu. Rekord, jo, takhle. Takže vy jako nemůžete říkat traťový, protože je to jiná trasa. Je to přesně, je to okay. Event rekord, rekord toho... Já jsem totiž někde... Rekord závodu nebo event rekord. Jo. A ještě jsme říkali jedno. Race rekord. Race rekord. Jo, nesmí se používat course rekord. Jo, já jsem totiž někde to zaznamenal, že někde psal, v médiích, že psali, že padnul traťový rekord, takže jsem myslel, že se to jako používá, ale tak když se to nepoužívá, je to teda. Případě, okay. Co jste říkali na výkony českých atletů, českých běžců? Já vždycky fandím Patrikovi, takže já jsem věřila. To takhle můžeš říct, jo? No, nevím, jestli to můžu říct, jestli se třeba Jirka Homoláč nebude zlobit, ale nebo už... Martin. Nebo Martin. A já se totiž samozřejmě se všema třema znám, bavíme se normálně, ale Patrik je můj osobní favorit, já jsem věřila, že to obhájí stejně jako loni. A vím, že si kluci stěžovali jako taky na počasí, že jim bylo až moc horko, přestože byli v Kenii a dojeli všichni z horka natrénovaní vlastně.
A myslím, že kdyby bylo o něco méně, takže by Patrik měl ten svůj čas, který chtěl pod těch 65. A jinak, jestli ještě k holkám, tak jsem nepochybovala o Tereze Hrochové to taky. To asi málo kdo pochyboval. Já jsem se těšil popravdě na ten závod kluků. A zase to nebylo tak daleko, jako loni si to kluci loni vlastně vteřinu, rozdali až v cílové rovince, takže jsem se těšil, co předvedou letos. Jirka, je to čistě o tom, že se tam s nima bavíme těch pár dní před tím závodem. A vlastně mně přišel Jirka, že je letos tak namotivovaný, že tomu Patrikovi fakt jako chce vrátit. Zároveň přijel Martin Zajíc, který teda sám přiznal, že ho trošku něco trápilo, on to říká i na svých sociálních sítích. Takže jsem byl hrozně zvědavý, kdo to letos bude, a zase Patrik. No. Já to přeju všem třem, všechny mám jako osobně rád, rád je vždycky vidím. A jako závod to byl určitě pěkný. Ale musím si, že Jirka teda jako svým způsobem jako překvapuje, protože jako na jeho věk, což už jako není nejmladší úplně. Tak, kdyby tě slyšel. No, my jsme se o tom bavili tady v podcastu a jako samozřejmě on jako známe ho všichni, takže víme, jak je namotivovaný obecně, takže on vlastně tady říkal, když jsem ho tady měl 2-3 měsíce zpátky, tak říkal, že si furt myslí, že jakoby ještě to nejlepší mám před sebou. A vlastně je to hrozně sympatický, že třeba spousta lidí už mu tolik jako nevěří a on prostě zase ukázal, že jako dokáže konkurovat i těm jako nejmladším, nejtalentovanějším běžcům, takže za mě nějaký jako klobouk dolů. Velký klobouk dolů, určitě no. Jako on je úžasný, jako člověk, vždycky, když se bavíme, tak já obdivuju tu jeho energii a ten elán, takže věřím, že ještě předvede. No a Martin Zajíc, ten to víme, že měl pauzu nějakou v tréninku, měl to jako komplikovanější, ale i přesto jako 1.08 jako skvělý. V tom počasí. Ještě vlastně dvě zatáčky před cílem byl šestý nebo pátý a během těch posledních jako 500 metrů předběh ještě dva kluky, myslím, že Ondru Fejfara a Matěje Zimu. A tam to taky bylo, jako i o to třetí místo se bojovalo, víceméně ten čtvrtý, myslím, měl o sekundu pomalejší čas, dneska jsem to zrovna zkoumal, myslím, že fakt to bylo jako na ostří nože, že líbilo se mi to, že kluci doběhli takhle pohromadě. Jo, je to jako to vždycky zajímavější. Jasně, oproti těm ženám vlastně, kde to bylo celkem jako jednoznačný. Tam, když se nám Terka přihlásila, tak říkám, no a máme, jasno. Ne, jakože, ne, že bych to ostatním holkám nepřál, ale Terka je v letošním roce jako v ohromné formě, podle mě, a podle mě jako má strašně naboucháno, natrénováno. Mi zrovna volá David váš. Tak ho pozdravuj. Tak já mu to schválně zvednu, jenom abych mu to řekl. Čau Davide, já točím zrovna, prosím tě, podcast. Já ti to dávám na hlas, točím podcast tady s týmem z Rančechu, tak pozdrav a já to típám a pokračuju v rozhovoru. Dobře, já zdravím jenom, že... Já ti pak zavolám. Ale... No, on by se chtěl vykecat. On ale rád si povídá. No. Já jsem Davida vlastně celou minulou sezonu neviděl a teď jsme se viděli po roce v podstatě. A bylo vidět, že si chceme popovídat, ale zrovna to bylo v den toho závodu a to se prostě nedá. Jasně, chápu. Si nejvíc chceme popovídat v den závodu. Zůstane ta trasa i pro příští rok? Nebo je v plánu, že už... Prostě ta trasa bude taková, jaká byla letos? Zatím je v plánu, že zůstává. Za mě je to určitě jako potvrzení toho, co jsme chtěli, zrychlení rekordu závodu. A byl bych určitě pro, a určitě jsem na té straně, která je pro to, aby zůstala. Samozřejmě si budu modlit, aby se zlepšilo počasí a samozřejmě, aby jsme zapracovali na tom novém místě toho technického zázemí pro běžce, pro naše, jako, co s náma běhají, doufám, že rádi. A ať to je prostě vždycky pohodlnější. Vždycky se to dělá po druhý líp, po třetí líp. Tak když to chvilku zůstane na tom samém místě, tak by to bylo super. A už máme plány, jak to jako zlepšit. Jo, a co se týče ambicí, jako počtu účastníků, kterých teda teď bylo 15 500, zvedá se to vlastně jako nějaký pravidelný bázi, tak plánujete to zvedání i jako pro další rok? To zatím úplně neplánujeme, protože jsem podle mě musíme trošku ještě srovnat s tím místem, s tím technickým zázemím, jak tam ty lidi dostat, jak jim ukázat, kudy pryč, a zatím to v plánu není. Ale ovšem to neznamená, že to jako za půl roku bude pravda, to, co jo, jsem teď řekla. Jasně, musíme pořád počítat s tím, že máme krásnou Prahu
a že se tam prostě vejde jenom určitý počet běžců. Takže musíme tadyhle ty věci fakt promýšlet a nejsme Berlín, kde mají 6 proudovky a mají tam možnost prostě startu 50 tisíc lidí skoro, víceméně, že jo. Já myslím, že na půlmaraton tam bývá 35 a mluvil, maraton, na pardon. Maraton tam bývá 50, no. No, 48 loni, myslím, měli rekord, tak. Jasně. Takže se teď momentálně je v plánu, že to bude vlastně jako podobný, jako to bylo letos. S lepším počasím, doufám. O 5 stupňů mín minimálně. Přitlač. 10. Jako kdyby bylo kolem 12 stupňů, tak já věřím, že Sebastian by tady mohl útočit i na světový rekord. Byl, to asi mohl, byl kousek minutu. No a prvních 5 kilometrů, nebo když jsme koukali tak nějak na to, jaký je čas a kde zrovna se pohybuje, tak podle propočtů fakt prvních 5 kiláků nebo necelých 5 kiláků běžel na světák. Já myslím, že dokonce i prvních 15 měl pořád ještě nějakou sort of jako naději, že by to doběhl, když by potom zrychlil, že to tam bylo až takhle. A to vlastně i nevím, jak pro něj samozřejmě jako eliťáka, ale jako pro ty kondiční běžce vím, že jako těch posledních 5 kilometrů bylo fakt i vzhledem k tomu horku jako nejhorší, že už se to jako blížilo k jako celkem neúnosné hranici, takže kdyby to tak nebylo, kdyby bylo o 5 stupňů méně, tak jako věřím, že by to klidně mohl napálit v těch posledních 5 kilometrech. Určitě. A on chtěl. To je na tom to jako nejhezčí, že on fakt sem přijel závodit prostě úplně o to nejvíc, co může. Tak možná za rok. Možná, kežby. Je ve hře, vím, že asi ne pro další rok, ani možná jako výhledově na příštích jako 5 let, ale je někdy ve hře, nebo bavíte se o tom, že by se třeba, protože o pražský půlmaraton je velký zájem, to asi tak je, ne? Bavíte se někdy interně o tom, že by se třeba mohlo někdy v budoucnu výhledově udělat losování, jako to je třeba u majors maratonů jako světových. Dávalo by to smysl vůbec jako v Praze? Bavili jsme se o tom. Okay. bylo to na stole, ale přišel covid. Přišel covid, to je jedna věc, a letos jsme se o tom bavili znovu před půlmaratonem, protože vlastně asi takhle, ty to bude znít asi strašně arrogantně, ale my jsme třeba už půl roku dopředu věděli, že to vyprodáme. Byla jenom otázka, kdy. Stalo se to 2 měsíce před závodem v podstatě, pak byly nějaké poslední místa vlastně přes Charity dostupné, kdy oni měli nějakých ještě, já nevím, třeba 500, teď úplně nevím přesně kolik, ale měli poslední místa, které se dali koupit. A bavili jsme se o tom, ale zatím je to pořád jako otevřené. Takže teď jako v plán to není zatím? Na příští rok to určitě v plánu není. Ale je to jako v rovině řešení. Okay. Jako bylo by to krásný, že jo? No bylo by to, rozhodně by to bylo jako krásný. Taková prestiž zase trošku vyšší. Je. Ale ano, zní to trošku arrogantně, pardon. Ale my chceme vždycky cílit na to, aby se s náma běhalo hezky, dobře a krásně a když o to bude takový zájem, že by se losovalo, tak budeme jedině rádi. A tak jak kolik bylo účastníků loni? Loni bylo 11 600. A vyprodalo se kdy? Zhruba ve stejnou dobu, s tím, že ale registrace se otevíraly v úplně jiný termín. Protože loni se hned vlastně po pražském maratonu, který byl v květnu, tak se otevřely registrace na půlmaraton a maraton. V květnu někdy, v půli května. A vlastně teďka se otevřely registrace až dva dny před berlínským maratonem. Protože my jsme tam byli vlastně jako tým a měli jsme tam stánek u nich na expu a vlastně propagovali jsme pražský maraton a půlmaraton a naschvál jsme to načasovali, takže se to otevře tam. Takže tomu nemám co dodat. Takže to není vůbec arrogantní. Prostě to je to akorát jako strategický krok, který dává jako naprostý smysl. A musím říct, že tomu teda hodně pomáhá série Superhals. A navíc ještě teďka, když se přidal Berlín oficiálně, který si běžel vlastně den po pražském půlmaratonu, tak víme, že do budoucích let jako máme ty závodníky zajištěné. Tím jste trošku zkomplikovali cestu k Superhealth s lidem, kteří by to chtěli dát v jeden rok, protože 2 dny po sobě. No, za to je masakr. Ale někdo to běžel. Ano. Ano. Pár lidí mi psalo, že to někdo, no, že konce to někdo běžel. Takže dá se to i tak. Není to výmluva.
Já čekám na oficiální číslo právě od Superhouse, kolik takových lidí bylo, kteří běželi Prahu a hned druhý den Berlín. Tak to mě ještě, zajímá. Ještě to nevím, to dneska je taky těším, až to přijde. Mě zajímá. A k Superhouse si určitě ještě dostaneme. Mm-hmm. Je takhle oblíbený, tak jak je pražský půlmaraton, předpokládám, že to je jako nejpopulárnější závod, který jako děláte, je takhle oblíbený i maraton? Jako je třeba tohle na stole i u maratonu, jako, že se vyprodává, že by tam ta losovačka třeba i dávala taky smysl. Tak jestli si pamatuju dobře, jako než nastal covid, tak se otevřely ty registrace a my jsme měli ten jako nejlepší rok, když to řeknu, tak bylo vyprodáno v podstatě všechny závody, že se navyšovala kapacita postupně. A do té situace, my bychom se chtěli jako do takovéhle situace vrátit, kdy prostě ten covid jako se všema prostě zamávali s náma. Ale podle mě oblíbený byly všechny ty závody. Nejenom půlmaraton, maraton Praha, ale i ty regionální závody, pardon, regionální, krajské závody. Jasně. Jako maraton má ten potenciál, ale zatím ještě není právě zpátky, jak před covidem. A hlavně je to i tím, že je to maraton. Že půlmaraton zaběhne člověk, který aspoň se trochu hýbe a začne prostě běhat za 2-3 měsíce, tak na to natrénuje nějakým způsobem. Ale maraton prostě těch 42 to už není tak jednoduché, tak si myslím, že tam je jako omezenější ta skupina lidí, běžců, z kterých můžeme jako čerpat. A tam je prostě potenciál ještě zvětšovat kapacitu. Okay. Pořádáte závody ve spoustě městech, Vahy, Budějovice, Olomouc. Má každý ten závod jako z toho organizačního hlediska nějaký svoje jako specifika, nebo je to vlastně jako přes kopírák, že to je vlastně stejný všude? My si vždycky říkáme, že ta kostra je stejná, ale každý to město je vlastně úplně jiný. Jako ty úkoly, co máme, to je stejné, to všechno víme, ale prostě přesně každé město je úplně jiné. I nejenom jako tím, jaká je tam třeba trať, jaká je tam kapacita, ale i tím, jak nás tam vnímají místní. Každý jako je nějakým způsobem specifický. A nejspecifičtější je Neapol. To je úplně. To mě nepřekvapuje. Ty se taky potom chci dostat ještě, takže k tomu bych se vrátil. A z těch českých? Nejvíc nás milují v Olomouci. Tak to je to druhý největší půlmaraton totiž po pražském v České republice a tam nás mají fakt rádi. Tam jsou všichni úplně strašně super. Já jsem z Mostu původem, takže já si myslím, že nás milují v Ústí. Doufám. Kéž by nás měli rádi tam i tam. Ústí jsem neběžel, ještě Olomouc jsem běžel oni a tam teda ta atmosféra byla neskutečná. Jako geniální. Tam ta atmosféra je prostě, když je závod, tak já jezdím před liťákama na motorce nebo v autě. A v Olomouci to máš pravdu, že jako tam ta atmosféra ještě v tom parku Flora, to mi stojí chlupina. Jo. A to neběžím. To bylo skvělý. Ale je tam vedro. To bylo fakt skvělý závod. Vedro bylo taky, to je pravda. A to loni bylo ještě docela dobře, si myslím. Loni to bylo nejlepší. Za těch 10 let, co jsem s Rančekem a rád, tak loni to bylo nejpříznivější počasí v Olomouci, co jsem zažil. Jinak si tam nepamatuju, že by tam bylo někdy tak příjemně. A nějaký ještě jako nějaký specifikum nějakého města, jako je něco, co vás napadne, mě třeba napadlo, jestli v těch Varech jako nebývají nějaké jako komplikace s těma. Nevím, teď po covidu už je to tam nějak vyto, ale jako před covidem jako ve Varech jako potkat Čecha byl docela problém, tak jestli třeba v tomhle nějaký specifikum. Tak já mám vždycky spojený tím, že se fakt pohybuju s těma lidákama hlavně, tak Olomouci spojím s tím, že kolegu tam trefila Kadibutka, že si tak stojí na náměstí a stojí a najednou do něj nabourá Kadibutka do auta, tak se jako lekne, říká, co budeme dělat, tak zavolali policajty, protože auta máme samozřejmě od partnerů půjčený, že jo, takže se to musí hlásit. Pan policajt přijel a řekne, jako ta Kadibutka asi nemá povinný ručení, že ne. Takže prostě máte to spojený spíš jako s těma zážitkama z toho místa. Ústí je zase specifický v tom, že tam se nevyplácí banerovat den před závodem. K tomu může Verča říct. To nechtěla říkat, ale přesně, banery v Ústí prostě nezůstanou. Nevím, na co komu jsou, ale prostě tam nezůstanou. Takhle, zmizí. No, to se nám jako děje běžně. Jenom v Ústí se to děje.
Tam si toho všímáme nejvíc. Ústí nejvíc. A za mě třeba z Karlových Varů mám historku před 2 lety, 22, to bylo, už byl závod, byli jsme v buňce s klukama časoměřičema a oni měli vysílačku, já ne. A oni oba dva najednou úplně zbledli, úplně ruka k uchu, prostě sluchátko poslouchají, soustředí se. Říkám, co se děje? No, u Expa, u hotelu Thermal, kde míváme Expo, jsou nějací Gruzinci s nožema a chtějí se dostat přes ochranku do Expa a vykradnout to tam. Ale to jsou ty špatný zážitky, většinou jako jsou to i hezký zážitky, ale samozřejmě člověk si pamatuje nejvíc to, co ho v tu chvíli jako dostane, že jo? No, jako, prostě. Tak to mě zajímá, jak to dopadlo. V pohodě, tam byla sekurita a byla tam i policie, protože oni na našich závodech jsou jako běžně policajti přítomní, takže oni je tam nějak spacifikovali, vůbec nic se nikomu nestalo, nicméně se to stalo třeba asi minutu potom, co z tam odešel poslední kolega z Expa a šel za námi a tak to jsme byli rádi, že vlastně nikdo no. z nás tam nebyl, že tam byla opravdu security a policie. Můžete, já vím, že by to bylo na další jako dlouhý, hodně dlouhý jako podcast, ale jenom můžete jako shrnout, jak vlastně jako probíhá ta příprava toho závodu, úplně od A do Z, ale jako samozřejmě nechci ty jednotlivý kroky, jako, ale takový ty hlavní jako věci jako přesně, jako počet účastníků, trasa, která musí být asi, nějaký, máte nějaký deadline na trasu, která musí být jako někdy uzavřená. Deadliney máme rádi. Třeba 3 dny před závodem. Ne, to úplně nejde s trasou, ne? No, třeba ti, co běželi maraton v roce 2023, tak si třeba vzpomenou, kdy jsme zveřejnili mapu závodu oficiálně. A to bylo kdy? To bylo 3 dny před závodem. A to, ne, k tomu by já se nebudu vyjadřovat. My jsme ji samozřejmě věděli díl, ale musíme počkat taky na příslušné uzavření smluv, podpisy a všechno od všech zúčastněných stran a by jsme čekali. A tímto všem chceme poděkovat, že nám to umožňují, protože bez nich to samozřejmě nejdeš. Já se na to ptám hlavně proto, že vlastně vy máte napříč jako celým rokem, máte celou řadu jako závodů. A vlastně v jeden moment předpokládám, že už pražský půlmaraton jako nezačnete asi připravovat prostě v lednu, ale už ho připravujete téměř po celý rok. Vlastně. Dá se říct, už teď se pracuje dál. Přesně, takže vlastně vy třeba v jeden stejný moment máte několik úkolů a jeden je na Budějovice, jeden je na Vary, jeden je na Prahu. Nemáte v tom bordel? Ano. Takhle totiž ne. Pracujeme normálně. V podstatě od března už myslíme jako na všechny závody, které jsou jarní sezóna. Takže sice v březnu věnuju 90% práce půlmaratonu, ale už prostě 9% jde na maraton a zbytek už se dělí na ty další závody. V březnu se celý tým loučí s rodinami? Ano, že to se je pravda. Uvidíme v červnu. Že se červenci, uvidíme v červenci. Protože poslední závod je štafeta na konci června, pražská štafeta, což není teda závod, jakoby, kde je elita a tak, ale je to naše poslední akce. Takže potom. Takže od března spíme v kanceláři a řešíme 5 závodů, 6 závodů naraz. Jako fakt doslova spíte v kanceláři? Jo. Zostává se to. A i v autech. Obstává se to. Jako, reálně se musím to stává. Říct, že teď, jako, jak začalo to pražským půlmaratonem a tím, jak to bylo nový místo i pro nás, tak řada kolegů spala v autech, moji kluci spali na hotelu na zemi, jenom aby prostě bylo všechno co nejpřipravené. Proto nás o to víc mrzí, že výsledek je takto jako strhán, ale fakt musím dát ruku do ohně za každého mýho kolegu v Rančeku, že do toho všichni dali úplně všechno. A musím říct, že doteďka, dneska jsme byli, vlastně včera jsme se moc neviděli, ale dneska všichni přišli do kanclu a bylo vidět, že jsme všichni furt nateklí, možná to je trošku vidět i teď. A ještě bych chtěl poděkovat, že byť nastala takováhle nepříjemná situace, jako všichni ví, takže prostě ta Česká republika funguje, že ty složky integrovaného záchranného systému prostě fungují a byla to jako strašná pecka, že nám takhle rychle dokázali jako všichni i pomoct. Takže díky i
všem tím zúčastněným. A já bych to vůbec nebral tak, že to jako strhali, prostě jako hejtři budou vždycky a samozřejmě kritika nějaká je, ale jako lidi, jako zkušený lidi, kteří mají za sebou jako celou řadu závodů, Pavel Prudil, nevím, jestli znáte, jak ten má za sebou jako desítky, možná stovky závodů a jako psal nějakou jakoby recenzi nebo nějaký jako recap a vesměs jako byl pozitivní, taky samozřejmě tam měl připomínku k nějakým věcem, co se týče jako koridorů, že byl problém se někde dostat nebo tohle, ale vlastně vesměs taky psal jako pozitivně, takže hodně pozitivních reakcí, ale samozřejmě musí se počítat s tím, že budou i ty negativní. No. Tím jako nechci vůbec brát na lehkou váhu, že nám to někdo jako strhal, ale jakákoliv konstruktivní kritika je vždycky jako dobrá za mě, jo. Takže budeme jenom rádi, když někdo poradí něco fakt perfektního, tak určitě rádi takhle zareagujeme. Jako konstruktivní kritika to určitě jo, tím, že to bylo nové místo, tak myslím, že ji i potřebujeme ve spoustě případů, to jako to si i sami interně, už jsme si pár věcí řekli, jak Matouš zmínil, ještě zítra máme vlastně celotýmový meeting, kde to všechno budeme se jako probírat, ale myslím, že někteří vykřikují opravdu a neví vůbec, o čem mluví. Protože já se i z řad běžců setkávám s tím názorem, že máme jako top organizaci. Protože někteří, kteří jezdí po celé Evropě nebo po celém světě a běží i závody, které mají taky známku kvality od světové atletiky nebo od evropské atletiky, tak mi pak říkají, no, ale reálně třeba start byl úplně nebyl dobře vyznačený, vůbec jsme nevěděli, kam máme jít, startovali jsme prostě nějak zvláštně, dva koridory, vůbec jsme nevěděli, kam to vede, protože to nebylo označené třeba, nebo někdo řekne, OK, v cíli jsme dostali jako vyloženě každý sáček nabalený, kde jsme měli jeden jonťák, jeden banán, jedno jabko, něco, nějaké občerstvení, ale na druhou stranu prostě do tratě vjelo uprostřed závodu auto. Což prostě u nás se nesmí stát a nestalo se to, nestane se to, takže. My jsme vlastně nahrála i na elitáckou část. Je úplně jasný asi všem, že pražský závod nebo pražský maraton a půlmaraton se nemůže srovnávat s rozpočtem takových obrů, jako je Berlín, Londýn nebo něco takového. A právě my se snažíme získat ty nejlepší atlety na to, že se tady o ně hezky staráme, že prostě ten servis je absolutně 150% a chceme, aby se k nám vraceli. Proto my chceme, aby oni, když přijedou, aby se nemuseli starat vůbec o nic, jenom o ten závod. Takže my fakt od zavazování koníček až po prostě modrý z nebe se jim snažíme zajistit, aby přišli a řekli, hele, manažere, chci zpátky do Prahy. Za těch 10 let jsem zažil návraty fakt obrovských hvězd, jako je Galen Rupp, a dalších prostě takových men. A myslím si, že to je právě známka té kvality, že my se to snažíme dělat jako srdcem. Jo, byť to možná třeba není vidět, tak prostě vždycky do toho všichni jdeme úplně s plným nasazením a jako srdíčkem, jak se říká. Hlavně srdíčko. A duši. Heart and soul. To říká náš šéf, pan Kapalbo, vždycky říká, že v tom musíme být duši. Asi se nedá jako spát dva měsíce v práci a zároveň to nedělat jako srdcem. To jako by asi člověk rychle vyhořel. Já bych ještě chtěla dodat něco k tomu Matoušovi. Říkal, že se staráme o eliťáky modré z nebe. My se snažíme, aby ten komfort měli úplně všichni. Ježiš, jenom, že... já jsem to byl sebestřední. Sorry. Matouš mluvil z pozice eliťáků. Já to upřesním z pozice, že bychom chtěli, aby se tak všichni cítili, ale ono je těžké se starat o prostě dav 15 000 lidí, kdežto těch eliťáků letos bylo nějakých 50, 60 zhruba. Ano, přesně tak, jde o to, odkaď kam bereš, jako o ty, o který se staráme jako cizinci, tak jich bylo nějakých 60. Tak je jednodušší se prostě postarat o 60 lidí, které denně potkáváme na hotelu a jsme s nimi u oběda, bavíme se s nima, pak s nima odpoledne po závodě sledujeme prostě přímý přenos a znovu se bavíme o tom závodě a je to jednodušší uhlídat. Zrovna včera jsme s nima sledovali. Ano, já vím, proto jsem přímý přenos Berlína. Tak to bylo hezký sledovat skupinu prostě afrických běžců, jak tam podporují vlastně svoje tréninkové partnery a tak dále a vlastně zároveň doufat, že ten jejich výsledek bude ten lepší. Že?
Ale v Berlíně taky byly nějaké komplikace. Vláďa Marčík, myslím, byl nedokončil, Mojera nedokončila, to bylo taky asi... Ten zpětnou vazbu jsem, já jsem ještě popravdě nečet ani naší zpětnou vazbu, takže budu rád, když tohle řekneš, co se stalo v Berlíně. No to je všechno, co vím. Jo, vím, že nedokončili. Vím, že Vláďa Marčík nedokončila, Mojera Stuartová nedokončili a co vím, tak tam bylo snad ještě větší horko než tady. Já vím, že měli muž vítěz měl horší čas o minutu a něco. Měli nějak 59, 30 něco nebo 40, minuta nechci 8, kecat, nevím přesně. 10, a přitom horko tam bylo ještě větší než tady. A přitom měli zataženo, ne? Nevím. Já fakt jsem zaznamenal střípky nějaké, ale jenom vím, že Vláďa a Mojera to museli skračovat. Ale jinak nic tak dalšího jako nevím. Tak já myslel, že extrémní. Když třeba vy budete mít nějaké jako, informace. Úplně ne. To bylo moc brzo po našem závodě. Chápu, že vy máte jiný starosti. Já jsem fakt dneska ráno zjistil, kdo vyhrál volby na Slovensku, takže já fakt jako vůbec jsem žil úplně mimo realitu teď. Objevily se hlasy, poměrně dost hlasů. Nevím, jestli to brát jako kritiku, možná ne, možná spíš jako podnět, že by možná jako celá řada těch problémů dílčích, které tam jako vznikly kvůli tomu počasí, takže by jako nemuseli být, kdyby se startovalo v 9. Je to taky něco, o čem jste se bavili? Protože většina jako majors třeba startují v 9, nebo i dřív, že jo, v 8.30 se někde vybíhá. Tak jestli ta 10., když už teda má, jako řekněme, že máme nějaký globální oteplování a že se tady fakt dějou jako věci, že v dubnu je prostě jako 27 stupňů, jestli třeba je na stole to, že by se vlastně startovalo v 9? Nebo má to nějaký důvod ta 10. jako konkrétní jako logistický důvod? Logistický důvod je, že aby jsme vyšli vstříc i těm přespolním takzvaně, co třeba nespí den předtím v Praze, tak aby dorazili jako na to místo nějak relativně normálně, ale určitě, jako co se týče toho té doby startu, tak debatujeme nad tím fakt každou sezónu a jako přemýšlíme nad tím určitě. Jako, ale tohle je hrozně těžké, protože třeba teďka v 10, OK, tak zrovna letos bylo 20 stupňů a před 2 lety v 7 ráno sněžilo a bylo minus 2. V roce 2022. A to nechtěli ani letáci víc šatny. A oni řekli, že nepoběží, jestli bude takové počasí, reálně. Tam byl jeden, co řekl, horizont. Jakože nikdy neviděl sníh předtím, jako třeba. A to bylo ve stejný termín, byl to první dubnový. To byl Keňan, předpokládám. Jo, Češi to nebyli. Byl to první dubnový víkend a prostě ráno bylo minus 2 v 7 ráno, takže a teďka bylo... A v 10 byly asi 2 nebo 5 stupňů, už to přesně nepamatuju. Já jsem zrovna byla doma s covidem a podporovala jsem tým na dálku. No ale tady na tomhle, já bych to chtěl jako říct, aby to zaznělo, protože na tomhle jako hezky vidět, jenom chci jako říct, že nemám žádnou jako spolupráci s Rančechem, že bych jako za vás nějak měl orodovat, ale jako já to beru ze své pozice, že vím, jak někdy lidi kritizují i třeba moji práci, aniž by viděli do té organizace. A vlastně 2 roky zpátky sněžilo, bylo minus 2. A letos bylo 27 stupňů na sluníčku kolem 35. A jako kolikrát se stává, že týden, už ty předpovědi počasí nejsou zdaleka tak přesný, jako bývaly. A už týden před tím konkrétním dnem se někdy stává, že hlásí, že bude 25 a ve finále je prostě 10 stupňů. A jako lidi by chtěli, abyste byli celý rok ve všem kompletně připravený na to, že bude 27 stupňů, no to ale nejde. A nebo minus 2. Vy to víte maximálně týden předem, jaký reálně bude počasí. A připravit za ten týden jako všechny ty věci, které jsou potřeba na to, aby ten závod byl pro všechny jako komfortní, je prostě podle mě nereálný. Ty rychlé změny v tom počtu, který jsou v Praze, jsou prostě strašně až nereální. Jakože ty velmi rychlé změny. A když si vezmeš, že fakt v pátek jsem dělal technickou poradu, kouknul jsem napříč všema různýma předpověma počasí, tak fakt v ten pátek ještě se jako elitní atleti radovali vlastně z toho, jaká je předpověď. A pak prostě jsme šli na start a oni mi říkají, tohle není to, co jsi říkal. A já říkám, sorry, tyjo, fakt jako nevím, co se stalo, fouklo asi. Prostě to je neuvěřitelné. A jako teďka v Praze to bylo poměrně problém, zaskočilo nás to teplo? Nebo zaskočilo?
Zase jako my jsme na to byli připraveni, ale asi ne na to, že bude první skoro tropický víkend na začátku dubna. No v neděli se potvrdil tropický, že? A v neděli se potvrdil, takže první tropický víkend, že bude na začátku dubna. Ale my, jako my s tím pracujeme i přímo na místě s těma věcma. Třeba loni v Ústí, kde bylo v půli září taky nečekané horko, tak se nám prostě v 10, v 11 večer, v pátek večer před závodem podařilo prostě dohodnout kropící vozy. Takže to jsou věci, jako snažíme se to všechno řešit operativně, ale prostě občas to nejde. A teďka to bylo hlavně blbé v tom, že to byl fakt první tropický víkend a do té doby předtím bylo prostě pořád 12, 10. A ani člověk, jako to tělo, na to není vlastně připraveno, že nějaká taková zátěž přijde. To byl podle mě ten největší kámen úrazu, že vlastně do teďka byly relativně chladný ty dny, no, jako relativně, jo, nebylo to zase úplně, že by byly mrazivý, byly jarní, začátek jara prostě. A lidi byli zvyklí podle mě běhat jako v delších rukávech nebo nějak pracovat s tím, že musí mít nějaký vrstvy, že prostě když fouklo, tak byl ještě ten vítr jako chladnej. A všichni jsme byli jako pořád v takovém tom dojezdu té zimní přípravy a teď najednou oni jdou na ten svůj první závod, na který se celou tu zimu připravujou, ti, kteří to vzali vážně. A jdu na ten závod a najednou je 30 stupňů. Prostě to je za mě ten největší šok, jak pro nás jako organizátory, tak zároveň pro atlety nebo běžce, kteří vyběhnou v podstatě jako nabalený. Spoustu lidí jsem tam bohužel viděl, jako že měli dlouhý rukávy i jako dlouhý nohavice na kalhotech. To prostě není dobrý v tom. No. Já jsem se právě dneska ráno ještě bavila s jednou naší trenérkou, která taky běžela a říkala, že vlastně to bylo to nejhorší, že na to byl člověk jako spíš nepřipravený a že potom i ty teplotní šoky na trase, třeba ona říkala, že když běželi v Těšnovském tunelu, takže tam to bylo, prostě jak tam byl stín, tak najednou to byl strašný šok, že je tam stín a o 10 stupňů míň, to bylo příjemný, než na tom sluníčku. Pro někoho příjemný, pro někoho hrozný, jako konec. No. Právě běželo s náma, jako David Lů, teď řeknu, zrovna mi vyprávěl, když doběhli, tak říkali, že Těšnovský tunel byl jako, oni, když budu citovat, tak jako, že to byla největší halda, co zažili na tom v tom závodě, protože se běhli do toho chladného prostředí, toho tunelu, a najednou to tělo jim ukázalo jako až jako halucinační stav, že prostě viděli hvězdičky a tohle. A pak, když jsem se povídal s těmi eliťáky, tak řekli, že ten tunel, jako nečekali, že to bude takhle teplotní rozdíl a že jim tam normálně byla kosa. Prostě to vůbec nečekali, že ten rozdíl těch teplot jenom v tom, že zaběhnou do nějakého tunelu, může být až takový, že je to překvapilo. Za kolik běžel David Lů? Myslím, že 1,43. 1,43, myslím. Tak Davide, ne. Jestli to budeš poslouchat, tak sorry, kdyby jsme se netrafili. no to je dost dobrý výkon na první půlmaratonu. Jo, rozhodně. Pardon. Já bych šel asi o to, prostě jako asi jste připraveni na to, že jako nějaká kritika bude. Určitě. Jak moc bude konstruktivní nebo nebude, to je otázka. Vy jste letos přidali, od letošní sezóny jste přidali další nějaký závody kratší ve Varech desítku, v Budějovicích pětku, jestli to říkám správně. V Olomouci taky ne. V Olomouci taky pětka a v Ústí se ještě řeší, není to úplně potvrzené. Okay, takže to je nějaká ještě neoficiální ta informace. To Ústecká jenom. Ta Ústecká. Tam ty ta ostatní Ústecká. Jsou jasně, jako potvrzení. Jasně. Je to třeba i do budoucna jako teď cesta, kterou se jako Ranče chce vydávat, že vlastně jako už jste vlastně ovládli řekněme ty jako dlouhé vzdálenosti, takže teď se třeba budete vydávat jako i tou cestou těch kratších, že třeba i na to budete víc zrovna třeba jako marketingově jako sázet na desítky, pětky a třeba i do budoucna jako rozšiřovat? No my spíš sázíme na to, že by to mohlo přilákat ty lidi, kteří se jako bojí a řeknou si, půlmaraton to prostě nedám, já si chodím běhat ty svoje pětky tady, nevím, po sídlišti, do lesíku. Za barák, přesně. A kteří se jako bojí obecně, protože já se setkávám s tím, že třeba hodně žen se jako řekne, já na ten závod nemám a já mám prostě, nevím, tady o kilo víc, než bych měla mít a to přece nezaběhnu.
A to vůbec není pravda. To jako vůbec není pravda, takže doufám, že tady ty kratší vzdálenosti by mohly lidem ukázat právě ten závod, jak to vypadá. A potom si třeba řeknou, OK, tak já zkusím desítku, já zkusím prostě běžet, nebo najdu kamarády, poběžím s nima štafetu 4x5 nebo 3x5 plus 6. A pak zkusíme další rok, zkusíme půlmaraton. Turan. Takže vlastně Turan. Diverzifikujete cílovku, jako se dá říct. Přesně. A je to, můžete teda říct, že to je i jako do budoucna nějaký směr, kterým jako chcete jít? Nebo je to jako jednorázovka, že teď tady přibyly 3 až 4 závody a zase teď třeba jako nějakou delší dobu, delší horizont jako nic, anebo už se bavíte o tom, že třeba od další sezony byste mohli jako přidat ještě něco? Jestli jako ta expanze tam je jako na stole, nějaký zahraničí? Tak další. My už v zahraničí docela jsme, no, jasně, a loni jsme expandovali dál. Ale zatím, co se týče těch krátkých distancí, tak letos je to vlastně poprvé otevřené a je to novinka. Doufáme, že to teda přiláká nějaké jako širší publikum, širší běžecké publikum. To zase víc ty části České republiky rozběhá. Přesně, že jako je to spíš o tom jako ukázat lidem, že to není jenom půlmaraton, že je to spousta jako jiného a že se to dá dělat jako pro zábavu, že nemusí běhat 1.30, 1.40, že jedna. Si to můžou jedna, nebo 58.24 třeba, že můžou za 58.24 klidně zaběhnout jako desítku. Je to strategie, která třeba vychází i z toho, že vlastně po tom covidu nebo během toho covidu jako ty čísla dost spadly a je potřeba to vrátit zpátky do toho původního stavu. A tohle je třeba jeden z těch jako prostředků, jak by se vám to mohlo povíst? Doufáme. Jako je obecně známý, že lidi zlenivěli během covidu. Mm-hmm. Byť jako všichni se bavili tím, že chodili do přírody a běhat, jo. Já. Ale myslím si, že jako ten trend pocítili všichni pořadatelé běžeckých závodů v Čechách, že jim prostě ubývali běžci. Pořadatelé všeho. Všeho. Ano, přesně, souhlasno. Takže jako doufáme, že i tohle z toho může přilákat nový běžce nebo nový i obyčejný lidi k tomu běhu, protože běh je krásný. My jsme se před podcastem bavili o tom, že jsou určitý otázky, na které se vás jako chci zeptat, ale pravděpodobně vím, že nedostanu jako asi úplně tu odpověď, jako bych třeba chtěl. Uvidíme, ptej ale, se. Chápu, že nebudete, nemůžete jako ze strategických důvodů prozrazovat třeba rozpočet jako Ran Čechů na celou sezónu, ale jako třeba řádově, jako můžete říct řádově, jak se to pohybuje, jako třeba pořadatelství závodu, jako je třeba půlmaraton pražský. To nechám na Verče. Já bych řekla desítky milionů. Desítky milionů je rozpočet jako na jeden závod. Jako nižší desítky milionů. Tak bych to asi řekla. To mi úplně stačí. A já vím, že si spousta běžců myslí, že oni platí ten závod, že žijeme ze startovného, ale není to tak úplně pravda. Respektive není to vůbec pravda. A to je vlastně moje další otázka. Protože chápu, že jako s tím se pojí jako nutnost, jako nezbytnost toho mít jako spoustu sponzorů, spoustu partnerů a tak dále. Bez partnerů by to vůbec nešlo. Je 100%. A mě zajímá to, jestli vlastně, protože Ran Čech funguje 30 let skoro. Letos je 30. sezóna. 30. sezóna. A kdyby nebylo vlastně covidu, tak je jako 30. maraton, který byl tím prvním závodem. Jo. Takže ale máme 29. 30 let. A můžeme říct, že zase můžeme trošku arrogantně jako říct, že je jako Ran Čech jako velmi jako úspěšný, jako v tom běžeckém světě je to velmi jako úspěšná značka. Mě zajímá, jestli je to vlastně to, jak je to úspěšná značka a známá, jestli je to vlastně jako jednoduchá vstupenka jako ke sponzorům, k partnerům, anebo jestli furt ještě musíte řešit každý rok schánění nových sponzorů, vyjednávání nějakých jako specifických podmínek s těma sponzorama a tak dále. Jestli je to vlastně už jako jednoduchý, tím, že jste zaběhlá značka a funkční značka, anebo jestli se to tyhle věci jako musí furt jako řešit. Já myslím, že to není pořád jednoduché. Je to samozřejmě jednodušší díky tomu, jakou má Ran Čech pověst. A musím říct, že z toho, co jsem viděla, tak hlavně v zahraničí. Tam, když jsme na jiných závodech, třeba když jsme byli v Berlíně na maratonu nebo ve Stockholmu nebo podobně, tak tam stačí mít tohle tričko, stačí tam mít tady
nápis a každý se mě ptá, každý se mnou chce bavit, myslím z řad jako organizátorů dalších a tak. Co se týče partnerů, tak my máme samozřejmě několik stálých partnerů už x let. Myslím, že nejdýl je s náma Johnny Service, který je s námi 30 let, což není ale partner jako sponsor, ale partner dodavatel. A potom ještě... Takže není to Adidas, jo? Adidas je nějakých 28, mám pocit. Jo, okay. Tak já myslel, že je od začátku Adidas. Ne. A pak pár ročníků vynechal. Já myslím, že je to Johnny Service, Hilton, Adidas a Matony jsou nejdýl. Nevím přesně, kolik každý, ale vím, že... A všem jim strašně děkujem. A všichni jsou úžasní a všem jim děkujem. Teďka na půlmaratonu bylo vedení Adidasu tady jakoby evropské a byli úžasní. A jako přátelský, hrozně. Brali nás všechny jako sobě rovný, bylo to prostě skvělý. A to mě zajímá, a zase vím, že jako nemůžete asi úplně prozrazovat detaily, ale jako to mě právě zajímá, jestli jako každý rok na tu další sezónu jsou na stole nějaké jednání jako o podmínkách a tak dále, anebo jestli to prostě máte už tak za ty léta tak jako ustálený, že prostě to jede jakoby trochu jako setrvačností a... To by bylo hrozně špatně, kdyby jsme to brali jako setrvačnost za mě. Podle mě si jako musíme navzájem rozumět a být pořád jako ty kamarádi. A podle mě to je ten úkol, aby jsme byli furt kamarádi. Tak a tím pádem ty jednání každý rok musí procházet znovu a znovu. My máme v podstatě 5 hlavních stálých partnerů, kteří už jsou několik let s námi, s Rančekem, ale samozřejmě to není jako smlouva, která trvá 15 let, to je taky smlouva, která se různě obnovuje, inovuje a tak, ale jsou s námi dlouho a každý rok vždycky přibude a zároveň ubude nějaký partner. Takže je to poměrně jako proměnlivé a ta vyjednávání se vedou pořád. My jsme se už bavili o covidu, o tom, jaký to mělo dopady a tak dále. Ale i při covidu vzniklo spoustu krásných projektů. Jako nádherných, za mě. Jako v rámci Rančechu? Jo. Jako to byl Restart Praha nebo Runway Run. To prostě kdo si kdy zaběh na runway pražského mezinárodního letiště. Nebo Českých Budějovicích ve Varech. No, naprosto skvělý, jako to bylo geniální. Ke mně se to nedostalo, jak je to možný. Jo, počkej, já jsem v covidu vlastně ještě neběhal. Aha, ty jsi začal při covidu, já taky, ale pak po covidu jsem skončil. Já jsem začal. Ty jsi skončil, ty neběháš? No, já to nestíhám. Já to nestíhám. Náš interní joke je ten, že pokud ty závody organizujeme, tak je neběháme. Já. A vůbec neběháme. No tak k tomu se ještě dostaneme, na to tady taky mám nějaký otázky. Ale fakt v tom covidu ty projekty byly taky krásné. Nepochybuju, ale zajímá mě vlastně, jaký jsou teď ty dopady toho covidu teď, to znamená nějaký 2-3 roky po covidu. Už jsme se o tom bavili, že furt ještě se jako úplně nevrátili 100% jako do toho původního stavu. Na druhou stranu vyprodali jste 16-tisícový půlmaraton. Tak mě zajímá, jako třeba, jako kdybyste to měli říct jako odhadem v procentech, kolik procent vám zbývá do toho stavu, řekněme, rok 2019. Až budou vyprodané všechny závody naše. To je ten cíl, teda vyprodaný všechny podle mě závody. Myslím, že každý k tomu makáme tak, aby se to vrátilo do tohoto stavu. Tak, aby my jsme si jako museli přemýšlet nad tím, jak ten závod ještě můžeme zpřístupnit více lidem a bylo to stále komfortní pro běžce. Jo, chápu. To je podle mě, si myslím, náš dlouhodobý cíl. A vlastně až letos se v podstatě začínáme vracet k tomu, co bylo v roce třeba 2018-2019. Ty dva roky předchozí, co se týče jako účasti, a tak pořád byly nějakým způsobem jakoby omezeny nebo poznamenány ať už covidem, nebo krizí, nebo geopolitickou situací. Takže to je hezký slovo. Takže letos už to vypadá, že už by se to mohlo, jako, už to tak stabilizuje, že už by třeba od příštího roku to mohlo být jako pohodě. Pokorně doufáme. A myslím si, že... Nechci to zakřiknout, ale zatím to vypadá, jako, že jo. Super. Je něco, my už jsme se bavili o tom, jaký byly rezervy u toho letošního půlmaratonu konkrétně. Je něco, v čem vnímáte rezervy u Rančechu obecně?
jako něco konkrétního třeba, o čem se jako dlouhodobě bavíte, nebo co je potřeba teď jako spravit, napravit, udělat třeba jinak? Tady se jako nebojím odpovědět, že vlastně to tempo je vražedný v tom rančeku. A jako těch závodů je prostě mnoho. A vlastně, když nejsou v Čechách, tak jsou v zahraničí. A je tam strašně málo toho volna. A jako myslím si, že ne každý to vydrží jako v tom týmu. To nasazení prostě. A tam, když člověk fakt tím nežije, tak je to pro něj hrozně těžký. A myslím si, že to teď s tím bojuje každá firma, ať už je to jako organizace eventu nebo něco takového, tak to jsou počty lidí. Nemyslím tím účastníků, ale organizátorů. To je podle mě s čím jako bojujem. On to totiž jako málo se ví, ale Ranček, jakoby core team teďka má, řekněme, 20 lidí. Já jsem 20 z nich, lidí teda... dělá vlastně všechno. A na závody máme potom externí kolegy, jako je třeba Matouš. Ale přesně, jakoby 20 lidí. 20 lidí dělá v podstatě všechno. Takže 20 lidí jakoby full time a pak jsou nějaký externáci, kteří dělají jako jiný věc. Já jsem jeden z nich, ale už to tak moc nevypadá. Ale já to dělám hrozně rád. Takže. Na sezónu jsou všichni externí od března do konce června. Jsou všichni externí jako taky víceméně každý den v kanceláři. Vídáme se s nimi a plánujeme, ale v zimě všichni odejdou a půl roku je nevidíme. To skoro. Já jsem výjimka teda, já tam jsem furt s váma a rád. Takže. I v zimě, jo. I v zimě, no. Tak ono vlastně skončí sezona a začíná nám nový, řekneme si, jaký jsou ty nový projekty, jako třeba bylo Euro Heroes jednou nový, nebo Battle of the Teams, tak vlastně potřebujeme už začít obrysovat, protože ty profíci si prostě nepíšou kalendář měsíc před závodem, že? Takže prostě potřeba ve střehu a co se děje, že? Teďko je mega těžký rok na to sehnat pořádný jako jména, protože máme evropský šampionát, olympiádu a tam se všichni soustředí, ty nejlepší. Chápu. Já myslím, že u nás je vlastně největší challenge to, že Ranček má tolik projektů. Já vím, že jako hobby běžci to úplně nevnímají, že vnímají ty závody, co jsou v České republice. Hodně lidí jezdí taky do Neapole, kde vždycky vlastně je 150 až 200 českých běžců a je to vlastně nejvíce zastoupená národnost poslední roky. Po Italech. Po Italech, ano. A pak vlastně loni jsme začali, nebo začala Rankara, půlmaraton v Ankaře první, kde taky vlastně pomáháme a svým know-how a kontakty a podobně. Ale Ranček jako takový má ještě milion dalších projektů, ať už je to Battle of the Teams, Euro Heroes, Road to Records, nebo Valentínský běh. Náš první závod sezóny Valentínský běh. Ale jako je v tom spousta dalších jako malých nebo juniora jsme zapomněli zmínit, což je. Ježiš, to je velké. To je velká chyba, kdyby jako jsme juniora nezmínili. Ten zrovna dneska začal 26. ročník juniorského maratonu vlastně pro střední školy. A to je jeden z nich a to je jeden z těch projektů a je tam prostě dalších takových jako spousta. A jeden z těch nejkrásnějších. Ano. Tak jsem poprvé se dozvěděl o Rančeku. Jo. To je jeden ze srdcových projektů Karla Kapalba, teda juniorský maraton. A takových projektů je tam víc a my vlastně nestíháme to ani říct jako všem, co všechno děláme a nestíháme v podstatě dát vědět, že ano, spousta věcí je jenom třeba pro elitáky, třeba Euro Heroes, ale na druhou stranu spousta věcí je tady pro širokou veřejnost, což je třeba přesně juniorský maraton, který je pro střední školy, je to zdarma všechno a ty děti potom můžou běžet na pražském maratonu prostě vedle těch nejlepších, takže to si myslím, že je náš jako challenge Rančeková, že ve 20 lidech musíme zvládnout tohle všechno. Na druhou stranu máte zase projekty, který vlastně se hodně odráží potom v Rančechu, jako je třeba, nebo jste součástí projektu, jako je třeba Super Halves. To už jsme říkali, že vlastně to je pro Ranček jako velká pomoc. Jak velká pomoc? No, to není úplně pomoc, to je náš jako mateřský projekt. Ano, to je Super Halves vzniknul v hlavách Karla Kapalba a zaměstnanců. Ne, já jsem to řekl blbě. Já myslím, jako, jak moc pomáhá Rančechu jako v Česku,
to, že je Superhouse a že prostě jsou tady účastníci ze Španělska, z Anglie, že jo, nebo z Portugalsko, z Walesu, z Portugalska, tak jak moc to pomáhá vlastně tomu domácímu jako pořadatelství těch závodů? Podle mě se to promítá velmi v pozitivním smyslu, protože to plní ten závod těma, letos se to projevilo úplně na maximum, že když 60% zúčastněných bylo z ciziny. To podle mě je důsledek Superhalfs. I protože vem si, že v Berlíně startuje kolik 25-30 tisíc lidí, v Kopenhagenu tam mají taky něco kolem takových jako desítek tisíc lidí a ty všichni během těch tří let musí projít Prahu, která má v tuhle chvíli 15 tisíc lidí. To byl pěti jeden, let. Pěti od let. Té doby, co se přidal Berlín, co je 6 závodů, tak už je 5 let. Měsíců, ne? Pět? Pět let. Okay, pět pardon, let moje chyba, nepřipravil jsem se. Tak vlastně všichni musí projít Prahou a my jsme, myslím, co se týče počtu účastníků, nejmenší? My jsme nejmenší, no. Nejmenší v Superhouse. Mm-hmm. Jo. Co se týče počtu účastníků. Jo. Ne po velikosti města, to je podle mě. No, ale máme prostě malý úzký uličky, kam se nevejde prostě víc lidí. Chápu. To už by nebylo komfortní vůbec. Což vlastně dobře pro nás, že aspoň ta Praha je fakt jako unikátní. Ale vy teda ty zahraniční závody, o kterých jsme se bavili, jako je Neapol a další, teda ta Ankara, tak to dělá ten stejný tým, který dělá vlastně jako ty český závody, nebo je to zase nějaký jiný tým, který je vyhrazený vyloženě jakoby na ty zahraniční jako závody? Tak Ankara je velmi rozdíl, promiň. Chtěl jsem mluvit. Protože já jsem tam nebyla. Jo, tak Ankara, každý to město má svůj core tým. To bychom na dálku úplně mohli dát. Samozřejmě je to cizí země, takže jazykové bariéry. Prostě všichni tam mají ten svůj core tým. Ankara je úplně jakoby, nespadá pod Ranče, když to Napoli Running, ano. Ta Ankara Neapol. Nespadá pod Ranček, takže... Ne, my jsme tam jakoby... Vlastně Rankara, jako, jak by se jmenujeme Ranček, tak oni se jmenují Rankara a tam má úplně svůj vlastní jako tým, úplně je to jiná organizace, ale obrátili se na nás, vlastně už když ta myšlenka vznikla, tak se obrátili na Karla s prosbou o pomoc. A vlastně loni v říjnu proběhl první First International Ankara Marathon, half marathon. A nevím, jestli jsem ten název řekla správně. Řekla jsi to podle mě správně, ano, psal jsem ho asi miliardakrát a ano, myslím, že jsi to řekla správně. A vlastně bezkrátce Rankara. Rankara. A vlastně náš tým, já teda ne, ale třeba 2/3 našeho týmu byly... 2/20? 2/20 byly v Ankaře reálně přítomní na závod, reálně koordinovali, pomáhali, předávali své know-how. A reálně v den závodu dělali to, co dělají při závodě v Rančeku. A reálně přesně v 5 ráno byli na místě a připravovali startovní a finisherskou bránu noc, a podobně. Ne, 5 ráno. já vím, já jsem to nechtěla takhle, jako, ale vím, jak to tam bylo. No a vlastně jejich tým, nebo řekněme ředitel závodu z Ankary, Ali, plus Viktorie jako CEO, a plus třeba momentálně tady máme i kolegyni Nuršu, která dělá marketing, tak oni reálně jsou letos tady s námi, budou s námi i na maraton, aby znovu načerpali know-how a všechno a byli s námi už loni na půlmaratonu i maratonu. Ano. A jak se povedlo Anka? Byl to velmi úspěch, myslím, já si teďko nepamatuju přesně výsledky, jo. A nechci kecat, ale myslím, že jsme tam běželi pod hodinu a vyhrál to Sisai. Lema, který pak zaběh snad třetí nebo čtvrtý nejrychlejší čas historie v maratonu, takže jako... On je vítěz z Londýna z roku 2017, jo. Myslím, mm-hmm. Z maratonu londýnského a potom vlastně ve Valencii. Ano, on to bral jako přípravu na ten a pak zaběh třetí nebo čtvrtý nejrychlejší čas historie, což jako je absolutní jako špica. Přesně. No a kondičáci? Jako počet účastníků třeba, jako to byl úspěch? 5000 tam bylo. Tak to je. Na první ročník v zemi, kde neběhá snad. Ankara je jenom politický centrum, že? Tam doteďka byl v podstatě jenom Istanbul, jako mezinárodní půlmaraton. Mm-hmm. Ale Ankara jako politický centrum té země jako do té doby nemělo žádný takhle velký event. Mm-hmm. Tam největší event, co se tam děje, co jsem teda odposlechnul od kolegů z Ankary, tak je knižní veletrh.
kdy tam prostě tím expem projde 70 tisíc lidí, všichni si koupí knížku a jdou domů číst si. A jim se povedlo fakt zburcovat ty místní politiky, jakože si myslím, že v Turecku to musí být extrémně náročný, jako extrémně. A povedlo se jim udělat hezký, krásný maraton se startem půl maraton. Teď jsem to řekl já. Ty interní joky jsou dobrý tady v tom. A se startem u podstatě nejposvátnějšího místa, co se týče jako nebo historie moderního Turecka u mauzolea Atatürka. Což je, to bylo jako, tam mi taky stály chlupy, když tam vlastně se odstartuje, tak my máme Vltavu a oni měli Atatürkovo speech, jako řeč, když ho zvolili prezidentem. A ty lidi to tam řvali, jako úplně fakt to bylo jako, takhle mi stály chlupy, když tam byl ten start a jsem byl se s tou jako překvapený. Ta rozdílnost těch kultur byla naprosto úžasná. Jako. Jak vůbec vzniknul nápad na tu, víte to, jak vzniknul nápad na tu Vltavu? Je to od začátku tak? Já mám nevím, že jsem se o tom s Karlem jednou bavil a myslím si, že to mělo zvýraznit, že ta Vltava z toho cyklu má vlast, že jo? Tak Karlo to pojal tak, že ty běžci, když běží tou Prahou, tak tu Vltavu jako připomínají, že oni tím jako plujou tou Prahou, že to je jako, když se na to podíváš z toho jako leteckého pohledu, když je vrtulník s kamerou, tak je to přesně, a do toho hraje ta Vltava, tak jako ty si říkáš, hele, to je, kdyby tekla řeka. A zároveň je to prostě super český klenot, český vážný hudby. Že? To je zajímavý, že takovouhle věc vymyslel Ital. On se dost bavil s Emilem Zátopkem, když to začínali, tak podle mě jako spoustu těch nápadů, nebo jo. Karlo je obrovský vizionář a obrovský jako má nápady jako skvělý, takže jako je to ano, ale máš pravdu, je to vymyslel Ital. A Neapol se povedla jak? To je Karlovo rodné město. Jasně, to takže tam je to, tam jsou emoce vždycky a To se taky nekoná dlouho, ne? 10 let se to pořádá Napoli Running. Tak oni tam dřív byly dva týmy. Karlo je se notil a teď je z toho Napoli Running a vlastně 10 let od té chvíle, že je těžký Neapolce jako sjednotit. Klobou dolů. Víme proč. No, ženský národ, že je to takový temperamentnější. A je to 10 let, ale nejzajímavější na letošní Ankaře bylo, že se povedla, to určitě. Myslím si, že tam bylo taky, co jsem říkal? Neapoli. Co jsem říkal? Z Ankara. Aha, vidíte. A takhle to tady chodí. Jo, takže míchá se vám. Ani jsem se na to nemusel ptát. Ale jako za mě, jako z mýho pohledu, zase z té části leťáků, vyrovnat dva rekordy závodu na sekundu přesně, to jsem v životě neviděl. Fakt na sekundu přesně jsme vyrovnali, myslím, že 59.31 jsme zaběhli. A cože? Muži, ano. A pak vlastně se tam vyrovnal italský národní rekord žen na sekundu. Neuvěřitelný. Jako. Takže Neapol je teďka vlastně nejrychlejší půlmaraton v Itálii, protože drží oba dva rekordy. Je to nejrychlejší zaběhnutý půlmaraton na italský půdě. A v Neapoli je největší? Nebo ne. Tam možná? Není. Ne. V Neapoli, ani v Neapoli není největší? Jako, jak to myslíš teď? Jakoby, co se týče počtem, ne, jsou větší půlmaratony tam. Myslím, že Milano. Ne, já myslím v Neapoli. Jako jestli v Neapoli se koná nějaký větší půlmaraton. Ne. Jestli tam někdo dělá ne. Jako... Ne, to ne, to vůbec. Protože mě celkem jako překvapilo, a to samozřejmě není jako vaše chyba, nebo chyba Rančechu, jo, ale mě jako překvapilo, že v Neapoli nebyla moc dobrá atmosféra. Tam moc ty jako lidi nefandili. Moc lidi nebyli jako v okolo tratě. Skoro tam vlastně letos, já jsem běžel a jako třeba s Českem se to vůbec nedá srovnávat. A mě by zajímalo, jestli to je tím, že v Itálii třeba není jako ta kultura jako okolo běhání taková jako v Česku. Brzo na Itali. Tak. Vět ráno. Že je brzo na Itali, jo? Absolutně. A proč to neděláte večer? Jako počasí. Počasí. Tam, když už tam večer pak bývá jako fakt hodně, i v tom únoru hodně vedro. A je na ně brzo. Tam, já nevím, jestli jsi byl projít Neapol jako v noci. Ne, v noci, ne. Tam jako běžně, my jsme bydleli v tom nejvyšším italském hotelu, co teda tam je,
ten obrovský mrakodrap uprostřed města, mm-hmm. tak jsme koukal, já jsem koukal a vlastně třeba v 7 tam nebyla ani noha venku. Prostě ani noha, ale v 11 narvaný restaurace, narvaný bary, narvaný prostě všechno. Ne jako, že by bylo opilců, ale oni prostě žijou. Chodí ven, španělská čtvrť, úplně narvaná lidma. A nebyli to turisti, byli to místní. Turisti tam jsou přes ten den a ty místní vylejzají v noci. Protože prostě jsou zvyklí tak žít tím, že tam mají 3/4 roku vedro, tak nechtějí být venku, chtějí být prostě někde schovaný, protože je vedro. A tam se zrovna běželo v 8.30, ne? Nebo v 9? V 9 jsme startovali, podle mě. Jo, 9, okej. Okay. Ještě mě zajímá, ty máš teďka tajíčko, jak dlouho funguje tato kampaň? All Hands Are Beautiful. 2017, myslím. To je z nějakých 7 let, 6-7 let. Je to úspěšná kampaň? Si předpokládám, že když běží 7 let, tak asi jo. Yes. Nejúspěšnější, úplně naprosto stačí tady to motto, prostě každý, kdo ho vidí, jako každý z běžců, ať jsme kdekoliv, tak prostě každý na to reaguje. I když třeba neznají Ranček, nebo neví, že se to spojí s Prahou, tak každý reaguje jenom na to, že prostě All Runners Are Beautiful. Kdo to vymyslel? Byla to jako nějaká agentura externí, nebo to je interní nějaké, jako, že to někoho prostě jako napadlo? Je to náš externí kolega, je to americký marketingový guru Richard Hersteg, který je vlastně Karlovým přítelem už x let a on vždycky za námi jezdí na čas, většinou na podzim po sezóně, přijede do Rančeku osobně a řešíme s ním nějaké jako vize, plány, ideje a on právě byl ten, kdo s tím přišel před těmi lety a protože je z Ameriky a má spoustu taky kontaktů tam, tak vlastně tady ta reklama nebo tady ta kampaň běžela i v New Yorku a na Times Square, tam byla na těch obrazovkách, což je něco, jako čím se velmi rádi chlubíme. Eva Farno. Ale nikde jsem neviděl žádný fotky nebo něco? Z toho Times Square. No. To bylo na začátku. No. To bylo na začátku té kampaně. Takže ty to vlastně pamatuješ 70 let. Ještě za dveřma máme kolegu, který si pamatuje ještě víc. No jo, vlastně to je 2000 jste říkali, ne? 2000, 24 let. No. Předpokládám, že teda, když je ta kampaně takhle úspěšná, tak jako nějaký jako rebranding té kampaně jako neplánujete. Letos jste dělali nějaký jako facelift jako marketingu s těma zvířatama, což je jako vtipný, zajímavý, ale tohle heslo asi jako přežije dlouho. To si myslím, že už je jako heslo, které přežije a letos ty zvířátka k tomu jenom jako dodávají, že opravdu jako All Runners a že se lidi jako nikdo se nemusí prostě bát běžet a může si v tom najít jako i to svoje zvířátko. Ať je to slon nebo gepard, jo? Přesně tak. Máte poměrně, nebo Hranček má poměrně jako stabilní tým vodičů. Jak je to těžký schánět? Je těžký jako sehnat jako dobrýho vodiče, který doká. Mě totiž napadlo, protože já miluju závody, mě fakt baví závody, já jako nechodím na závody, jako, samozřejmě mě to vždycky strhne ta atmosféra, takže si nakonec většinou jako snažím třeba o osobák, ale jako nechodím tam za tím účelem většinou, ale prostě protože mě to baví, je to svátek jako běhu. A vlastně jako mě i napadlo, jsem si říkal, jako tak dělat vodiče, jako běhat si nějaký takový čas kolem 2 hodin na pohodu, jakože by mě to vlastně bavilo. A napadlo mě, jestli je těžký sehnat někoho, kdo jako má stabilní výkony, kdo by to jako chtěl dělat, koho to jako baví, jaký z toho má ten člověk třeba výhody. No, máme stabilní tým vodičů už několik let, vlastně jejich lídrem je Jirka Fix, ten většinou běhává čas 1.30, každý ho pozná podle japonské čelenky. Tak, znáš Japonec. Yeah. A on je vlastně takový, říkám, lídr. A pak druhým second in charge je, bych řekla, Pavlína Broďány. Ta běhá na 2.30 většinou, ty pomalejší časy. A je to tým asi zhruba až 25 lidí, záleží. Oni se totiž různě mění, různě například holky otěhotní nebo něco podobného. Takže se tam takhle. A občas se nám ozývají sami, vyloženě i na jako náš e-mail
lidi, že dlouho běhají, že s tím mají zkušenosti, že by chtěli do týmu a tak, tak to všechno potom připosíláme Jirkovi, bavíme se s ním, řešíme to a s ním vyšel asi před půl rokem rozhovor o tady tomhle právě, takže vím, co tam říkal, že ti lidi se hlásí, zájem je opravdu velký, ale je potřeba, aby byli jednak jako zkušení jako běžci, aby dokázali nést ten batoh s tou vlajkou, což je druhá věc, a aby se dokázali bavit s lidma a podporovat je třeba, protože oni celou dobu vlastně s těmi lidmi jako se baví, povzbuzují a podobně, říkají jim třeba, jak mají běžet. A další věc je, že kvůli našemu partnerství musí mít Adidas, což ale od nás jako dostávají spoustu věcí jako vodiči. A ten tým je víceméně stabilní, občas tam někdo pronikne. Třeba na půlmaratonu právě se nám ozval jeden z běžců, který už taky podle mě vodil předtím, že by rád běžel nebo dělal vodiče i jako eliťákům, že může běžet nějaký čas, třeba 1:10, takže pro ženy. A nakonec běžel na 1:24 Tomáš Vocetka, který byl teďka. Ozývají se nám i ze zahraničí, například loni právě v Praze běžel Paul, a teď jsem zapomněla, jak se jmenuje příjmením, ale nakonec jsme to domluvili tak, že on jako Angličan běžel, myslím, na nějaké 4 hodiny nebo něco podobného s naším týmem. S naším týmem jako pacemaker. Jo, takhle. Pace with Paul, a já jsem zapomněla, jak se jmenuje příjmením, a byl to strašně, strašně super chlapík, borec, který prostě takhle tak jezdí po světě, strašně rád běhá a jezdí po světě a dělá pacemakera, když mu to jako vyjde, že se sám ozývá velkým závodům, byl i v Neapoli rok předtím a tak. To je skvělý. Ale jinak máme, říkám, stabilní tým a když někdo vypadne, tak je tam jako otevřená pozice. K tomu nemám co říct. Tak vlastně s Jirkou, na Jirku ty jsi mi dávala kontakt, to s tím já teď domluvám termín, takže vyjde taky nějaký rozhovor. Na to se těším. Na to se taky těším, na to jsem zvědavý. S Jirkou v Neapoli, to bylo boží. Super. Jo, byl i v Neapoli. Jo, byl, myslím, že rok zpátky tam byl. A to bylo boží prostě. on ti to bude vyprávět, podle mě. Jak probíhá spolupráce s eliťákama? Samozřejmě zajímá mě jednak, asi jako se nemusíme bavit, co má Rančech jako od eliťáků, co získá Rančech od eliťáků, ale zajímá mě samozřejmě, co získají jako eliťáci od Rančechů, co vlastně jim Rančech jakoby nabízí za to, že tam vlastně probíhá ta spolupráce. A vlastně celkově, jak ta spolupráce jako probíhá, jak to funguje. Tak ono není žádným tajemstvím, že atleti toho největšího kalibru, jako co přijde jako do letního pole, tak za to mají odměnu. Ať je to v řádech jako toho prize money, který je vypsaný podle regulí prostě World Athletics, tak samozřejmě nějaký startovní, cestovní, o tom se tady vůbec nemusíme bavit. Co od nás dostává jako přidanou hodnotu, je ten komfort, jak jsem říkal na začátku, že v podstatě oni jakmile přistanou na letišti v Praze, tak se od té chvíle nemusí starat vůbec o nic. Oni nemusí ani vědět, v kolik hodin kde mají být. My se postaráme o to, aby tam byli. A jako fakt jako nevím, jako na co se ptáš, jestli myslíš, co dostávají od nás jako za odměnu. To jsou fakt čistě ty finanční prostředky. To je jako v podstatě gro toho jejich, tím oni se živí, takže to je jako ono. Kolik, to samozřejmě se tady o tom jako bavit nebudem, ale to je jako ta odměna jejich. No, ale zároveň my vždycky doufáme v to, aby ten eliťák si odsaď odnes ten dobrý pocit, že jsme se tady o něm hezky postarali, aby se rád vracel, aby u nás řekl svým kamarádům, že hele, řekni svým manažerovi, nebo řekni si sám sobě, když nemáš manažera, a jdi si zkusit ten Ranček. Fakt já mám zaplněný mail těma evropskými atletama, protože já se starám hlavně o ně. Jak jsem říkal, kolegyně Jana Moberly se stará o africký běžce. Tak mám zaplněný mail s tím, kolik k nám chce přijít těch evropských atletů. Neříkám z té úplné špičky, protože ty ten program mají fakt nabitej. A v letošní sezóně nám do toho v uvozovkách, a že ho vidle, olympiáda, evropský šampionát, jo, takže
to ne, že hážou vidle, prostě samozřejmě přeju všem, aby se tam zúčastnili a udělali co nejlepší výsledek, jo. Ale prostě takový ty, co se nedostali na to, tak se snaží prostě k nám dostat, protože už o nás vědí, že se o ně tady hezky postaráme, že prostě fakt se nemusí starat vůbec o nic. No a ty český, protože pak ještě má Hanček vlastně nějaký ten racing tým, mm-hmm. kde součástí jsou jako český, je tam Jirka, Patrik, Martin a další, tak vlastně ta spolupráce s nima, jak probíhá vlastně, na čem je jakoby postavená? Tak nějaká výměna jako... Verčo? Jako my bychom, cíl Hanček Racingu je najít novýho jako v Čechách zátopka a ve světě, protože ten projekt vzniknul 2014. Vlastně pořádně prošel tím vlastně Jirka Homolač, Eva Vrabcová, Nývltová byla součástí, jo, prostě, ale byl taky součástí spoustu kenských atletů, takže my se snažíme, aby ty mladí atleti dostali šanci a tím skrz ten Hanček je dostat na závody, kam by se třeba normálně nedostali. To je podle mě ta nejvíc přidaná hodnota toho Hančeku jako takového. Samozřejmě chceme na oplátku, aby běželi v Hanček v obrendovaných věcech. Prostě chceme, aby ta spolupráce byla vzájemně jako příjemná, aby oni měli trošku ulehčený ten život o to dostat se na nějaký závod, případně jako trošku jim pomoct i v tom equipmentu, aby prostě kluci měli nějaký ty boty, oblečení, aspoň jako nějakým způsobem prostě pomoct k tomu, aby ten jejich trénink a příprava byla co nejpohodlnější. Jasně. Já doufám, že se nám to aspoň trošku daří, ale to asi se zeptej kluků. Doptal jsem se jich a nikdo si nestěžoval, takže... Ono je to vlastně takové, jako když to řeknu tak nějak jako zvláštně, takové jako školné, takové, prostě taková pomoc. Přesně jak říkal Matouš, jako nějaké lepší podmínky získat, dostat se na závody, kde by třeba se nedostali, získat třeba poslední jako boty a podobně. Ty nejnovější od Adidasu, s tom nám samozřejmě pomáhá dlouhletý a partner ten Adidas je prostě jako boží. A myslím si, že to ti tady potvrdí jako každý z těch kluků, kteří nějak s Adidasem přišli do kontaktu, že to je fakt jako fajn spolupráce, že to není o tom, ale prostě teď natočíš hodinový video o tom, jak prostě nosíš Adidas, ale že to je spíš jako takový jako plynulé. Jasně. Že to je takový jako ne... Organické. Organické, tak. To je ale hodně marketingový výraz. to je pravda. Taky organický to je. Ne, promiň. Zabydluju se ve svém marketingovém týmu. je teď někdo, nebo jak se vlastně kdo to navrhuje, nebo kdo o tom rozhoduje, kdo bude součástí toho týmu. Mě hlavně zajímá, jestli teď je někdo, třeba z těch mladých jako běžců, českých hlavně, na té české scéně, jestli je někdo, koho třeba máte v hledáčku, s kým probíhá nějaké jednání, nebo kdo za vás je jako extrémně talentovaný a měl by být prospěšný v tom týmu, jestli někdo takový je a jestli třeba i ty jakoby do toho mluvíš, anebo jestli je nějaký tým, který zase rozhoduje o tom, kdo tam bude. Já jsem takovej jako support spíš, jo, toho Hanček Racing týmu, když se něco potřebuje, aby, jelikož už se snažím komunikovat s těmi manažery a pořadateli jiných organizací nějakým třetím rokem, teď čtvrtým rokem, tak už nějaký kontakty jsou, takže já, když můžu a kluci řeknou, že by potřebovali jako se někam dostat, tak se pokouším nějakým způsobem jim vydat co nejlepší možné podmínky do toho jejich závodu. Co se týče toho výběru, tak si myslím, že tam asi nejvíc jakoby Eva s Karlem Kapalbem si spolu jako prodiskutovávají nějaký ty potenciální jako uchazeče o ten Hanček Racing. V tuhle chvíli máme stabilní tým kluků a uvidíme, co přijde jako dál. No. Teďkon ten nábor nějak neprobíhá úplně. Jako byla tam nějaká jednání i s holkama, ale pak to nedopadlo. Vždycky to je jako o dvou stranách. Jako něco se nabídne, něco se odmítne. Něco, okay, chápu. Jako určitě sledujeme ty naše český mladý atlety. A nejenom, zajímalo konkrétní jméno, jestli tam je někdo, koho třeba máte vyhlídnutýho. To nebudeme prozrazovat. Ať se snaží, ne, si dělám srandu. Ne, tak to prostě legitimní poznámka. Já když jsem
se bavil s Verčou, že by přišla na podcast, tak Verča jako trvala na tom, že tady musíš být jako Matouš, protože Matouš má jako ty nejlepší historky vždycky. Jako Ježišmarja. Tak já jsem se divil, proč mě jsem chtěla. Já bych chtěl nějaký historky. Jako moral support pro mě. Nějaký historky, jo. Jako zajímá mě... Na Václaváku. Jako on jich je tolik, jakože... No tak ono rychle se jako takhle... Máme jako i jako Peprný, ale to se tady jako nehodí určitě, ale... Počkej, ale... proč? To ne, se klidně, ne. To se klidně hodí. A, no ne, tak řekni tu nejpeprnější, co můžeš říct. Dobře. No teď nemůžu přemýšlet normálně. Tu zaběhnutou Keňanku. Co zaběhla do technického zázemí třeba. Jo, tak většinou po doběhnutí toho startu, teda do toho cíle, tak jako je největší... úkol můj a mýho týmu Chaperonu, který jako pomáhají mi s tím, tak najít všechny vítěze. A já už fakt nevěděl, kde najít třetí ženu, která doběhla na Birelu předloni. Říkám, co je? Takže já jsem naběhal během toho, než jsme byli v živém přenosu České televize, myslím ten rok, a museli tam být prostě přesně ve 10.30, takže já jsem, ne v 10.30, my jsme skončili kolik, v 9. 19.30, tak. Třeba. Tak prostě jsem naběhal asi 6,5 kilometru, což bylo přesně o 6,5 kilometru víc než za celý loňský rok. A jako našel jsem jen na Václaváku na demonstraci SPD proti vládě teda. A oni tam v podstatě ztratili se v davu a když jsem je našel, tak jsem si jich zeptal, co tady děláte? We went jogging. Tak jsem říkal jako, tak dělej, když jsi vyhrála, nebo jsi byla třetí, pojď zpátky. A ona, I was third, OK, tak běžela zpátky, ona jogovala, já sprintoval. Teď se mě furt do vysílačky, protože během závodu používáme vysílačky, tak se mě furt někdo ptal, kde jsme, protože už nám končil pomalu ten živák do České televize. A já, jsme na můstku. Nebo jako, je zajímavý, protože někteří ty atleti, jak Ranček se taky vyznačuje v tom, že dáváme šanci mladým Keňanům a Etiopanům a Eritrejcům, prostě mladým africkým běžcům, aby jako se přišli si zkusit ten svět toho profesionálního běhu, takže mají třeba odběhnutý jeden půl maraton předtím, tak přijdou k nám se taky podívat. Tak to teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, tak někteří nemějí moc anglicky. To jsem chtěla Etiopani. Hlavně se jedná o Etiopii, protože Kenia přece jenom byla jako součástí jižího Commonwealthu, tak ta angličtina tam je trošku zažitější, ale Etiopie vždycky byla samostatný stát. A oni prostě neumějí anglicky tak dobře, ty mladí obzvlášť. Jo. Ty starší, kteří už jsou v tom, na tom okruhu prostě díl, tak třeba teď byla Sultan Haidar, která už je mazák, tak to už anglicky mluví, s tou se dohodneme. Ale někdy tam přijede prostě etiopský atlet, který fakt to angličtinu, a je vidět, že se tak jako bojí, my se snažíme být na ně milí, aby prostě se trošku to. A Etiopie je vyznačená v tom, že jejich ano, já to spíš jako předvedu, jo, protože my se jich zeptáme, jestli od nás něco nepotřebují. Oni mě, a já jsem se lék, že se mě bojí, ale to je jejich ano. Takže já když jsem pochopil, že Etiopie jako tohle znamená ano. A to je pro mě do dneška, když my kluci jako z letiště přivezou etiopského atleta a tak na můj tým se taky jako mění, těch řidičů, kteří se staráme o ten průběh té akce pro ty liťáky, tak vždycky za mnou přijdou, Matouši, já nevím, jestli se mě nebojí. A já říkám, dělali tohle? A on, no, dělali. No, tak to znamenalo, že ti potvrdili, že ti rozumí a že jdou, jako, že jsou v pohodě. A on, OK. A pak jako taky spoustu, to se mi taky vybaví, tak jako, že u těch mladších Keňanů, vždycky u nás je jako, vždycky přijede víc těch lidí, že jo. V Kenii, z Etiopie, teď jsme měli hodně z Maroka, tak oni se tak jako roztýmujou do těch zemí a vždycky ten tým má jako jednoho lídra. Jakože to je ten, co s náma bude mluvit a to je sranda. A teď za náma přišel a říká nám, Matouš, no water today. A já říkám, jako máš žízeň nebo jako... A já říkám, tamhle máš vodu, jako, a on, no water today. Říkám, co po mně, jako, co se to, takže jako, a pak jsem pochopil, že dneska nebude pršet.
Jo, že prostě je šťastný, že nebude pršet, jo, fakt ty mladí kluci, to je jako občas randa, ale vždycky přijede pak někdo, kdo nám s tím pomáhá, je to jako, oni jsou u nás zpravidla 3-4 dny před závodem a pak den po závodě a den po závodě. Já jsem vždycky říkal, že bych si přál tiskovou konferenci den po závodě, protože všichni jsou bez stresu z toho, že musí podat výkon na hraně svého osobního maxima. Všichni jsou rozpovídaní, všichni jsou uvolnění a zjistíš, že jako všichni mluví naprosto skvělou angličtinou, nebo prostě rozumí všemu. Je to absolutně jako, pak, jako fakt den po závodě u nás na hotelu s těma mezinárodníma atletama, to je včera, jak jsem říkal, včera jsme spolu sledovali berlínský maraton, kdyby jsme byli další kamarádi. Půl maraton. Já se omlouvám. OK. Ještě tady mám měl jsem pár otázek od lidí, spoustu jsem jich zakomponoval. A ještě teda, promiň, můžu ti do toho skočit, jo, já jsem si vzpomněl jako na nejzajímavější, což teda jako mám od Jany Moberly, já jsem byl začínající řidič, právě ten, co vyzvedává na letišti, tak se nám jako už i stalo, že jsme museli spolupracovat s cizineckou policií, že se k nám na závod přihlásil někdo, kdo pak jako zmizel. Ale našel se, ale vrátil se zpátky tam, kam měl. Jak pro zmysl, nebo no prostě z důvodu, jako, že by chtěli toho jako emigrovat třeba. Ale to bylo prostě výjimečný stav, stalo se to jako jednou a vyřešilo se to hned, jo, prostě fakt je to na tom. A to je jako ten nejpoprvnější asi, co se to. Tak k otázkám od lidí. Proč jsou Budějovice i Vary večer a ne ráno? Tak to předpokládám, že... Počasí. Hlavně počasí. Počasí. Protože už je prostě v květnu, v červnu je horko. A když by to bylo ráno, tak to by muselo být třeba v 7-8 a to zase by museli všichni jako cestovat a dojet, vstávat, nevím, ve 3, ve 4 z druhého konce republiky a dojíždět. No. A oni zase i ty večerní závody mají jako něco do sebe. Za mě to je, za mě je, to je super. Tak skvělý. To je tak hezký prostě fakt vidět ty lidi dobíhat za to stmívání se toho šera. Já to mám i radši než jako běhat, jako běhali jako geniální závod právě tím, jak jako... To je srdcovka. Super. Se běží ze světla do tmy, to je prostě fakt jako skvělý. No. Tohle je vlastně jako vtipná otázka, jako vzhledem k tomu, co všechno jsme tady probrali, co jako vy máte na starosti, co všechno pořádáte za akce, za závody, jaký jsou další jako nějaký prostě věci, marketingový projekty Rančecho a tak dále. A někdo se ptal, proč nejsou maratony i jinde než v Praze. Tak můžeme říct, že asi protože by to neměl kdo dělat. A oni jsou jinde, ale ne od Rančeku. No ne, tak jasně, tak to... No my chceme podle mě i zajistit jako určitou jedinečnost toho pražského maratonu. Jak? Proč? Jak se ti splete půlmaraton za maraton a i maraton za půlmaraton? No vidíš to, no prostě. Fakt jsme den po závodě, já jsem vlastně ještě neskončil ukončovat ten půlmaraton pražský teďkon, takže furt se mi to tam motá, omlouvám se. Ale jedinečnost pražského mezinárodního maratonu si myslím, že chceme zachovat, to je asi to hlavní kouzlo. Asi jo, protože to byl vlastně úplně první závod a i jako Ranček vlastně oficiálně je Prague International Marathon, ne Ranček. Jasně. Ranček je produkce. Ranček je marketingová značka. Ano, přesně. Ano. Takže to je pořád jako, že to bude asi jediný teda maraton. Takže vůbec není na stole, že by jako někdy třeba výhledově se... Za těch 10 let jsem neslyšel nikoho v Rančeku říct jiný maraton. Ne, to jako napadlo, jo, ale že prostě se to blížilo k tomu, že bychom to fakt organizovali. To jsem za 10 let, co tam jsem, tak jsem to neslyšel. Že bychom se k tomu bodu blížili. Okay, takže ale určitě to nevylučujeme. Ale... Takže ten důvod je prostě ta prestiž toho pražského maratonu a to, aby vlastně zůstal jakoby unikátní. Ano. Okay. A poslední otázka, tak teď se dostáváme konečně k tomu, na co nechcete odpovídat. jaký jsou vaše osobáky na pětku, desítku a půl maraton? Tak protože vy jste říkali oba, že neběhá, ty jsi říkal, že jsi běhal a už neběháš. Verča říkala, že zásadou jako práce v Rančechu je, že to pořádáš, ale neběháš. Tak jak to máte? Jako... Těžko se věří tomu, že můžete mít že můžete mít lásku k Rančechu a pořádání běžeckých závodů, když nejste sami jako vášniví běžci. Tak já dřív dělal, já jsem vlastně šel kolem a nějak mě ten Ranček schramstnul. Úplnou náhodou prostě vlastně, že jsem měl možnost jenom brigády v Rančeku, jsem věděl z toho juniorského maratonu, ale dřív jsem vlastně hrál basket. Já jsem hrál basket
na takový, jako, že v těch mládežnických kategoriích jsme hráli, jsem hrál extraligu a takovéhle věci, mám vystudovaný sportovní gimpl, vejšku už teda nemám sportovní, ale jako jinou. Protože jsem skončil s basketem, tak jsem nešel na sportovní vejšku, ale moje desítka to byla jako pod hodinu, nějakých 50 minut podle mě. Já jsem byl vždycky spíš sprinter, jakože ten basket chtěl ty rychlý nasvolený kluky, že? A vytrvalost mě nikdy nebavil. Pětka, nevím, jestli jsem jí dal někdy za 20. A půl maraton běžel jsi někdy vůbec? Ne. Neběžel jsem ani tréninkově. Jako 16 km je podle mě nejvíc, co jsem v životě uběhl na jeden zátah. Počkej, jak si můžete nezaběhnout jako závod, který pořádáte? To byste no měli my jako ho pořádáme. Právě byste ho zažít, abyste jako ty z marketingu musíš vědět, základní poučka marketingová, musíš se naučit ten produkt jako poznat. Vidíš, Verče, co tě čeká? Já si to musím nahrát a pustit to u nás v kanclu, aby věděli, že musím běžet. Protože já to mám jako na bucket listu běžet, Rančekový závod, ale zatím se to ještě nestalo. Ale jeden z benefitů jako práce v Rančeku je, že si jeden závod ročně můžeš zaběhnout, myslím, že jo? Ano, máme to tak, ale je tam dodatek... Ta láska k tomu to pořádat je mnohem větší, než se ho zaběhnout. Je tam dodatek, musí někdo zastoupit, pokud tam máš nějaký důležitý úkol, musíš to mít jako komu předat a musíš to být kdo. Jo, a to si zatím neměla. No zatím jsem to neměla, no. Kecán, ona to nechce běhat. Dobře, tak já jsem od asi 11 do 18 veslovala, takže běh nebo sport mi není taky úplně cizí. Na pětku si myslím, že tak nějak 27, 28, ale mezi těma 12 a 18 lety, jo, aby bylo jasné. A potom, co jsem, taky jsem z nějakých těch dorosteneckých juniorských kategoriích jako někde je nějaký zápis a potom jsem víceméně jako běhala rekreačně až do covidu. A během covidu jsem ještě běhala tak nějak jako 7 kilometrů, třikrát týdně, pořád jsem si to udržovala. A pak v covidu, na začátku jsem jako běhala a pak jsem přestala, protože jsem pracovala úplně někde jinde a bylo to, náš hlavní biznis byl prodej dezinfekcí. Takže to bylo v té době asi podobně náročný jako pořádat Ranček. To bylo asi podobně náročné jako půlmaraton, akorát to bylo třeba jako několik měsíců v kuse každý den pořád půlmaraton nebo maraton. A pak jsem vlastně odešla a přesně do Rančeku jsem se dostala tak, že samozřejmě jsem ho znala, navíc jsem studovala předtím v Olomouci a tenkrát trasa vedla přímo pod mými okny, takže každý rok mě strašně štvalo, že v půli června prostě je plná flóra, já si tam nemůžu jít lehnout a učit se na zkoušky. A byla jsi ten typ, která odjela z města, nebo ten typ, která nadávala, že tam je hluk? Já jsem nadávala, že tam je hluk, protože přímo pod mým místem, kde jsem bydlela, byla desítka předávka. Takže Music Point celý den, moderátor celý den a člověk se učil. Pro posluchače, předávací místa jsou vždycky ty nejhlučnější na trase. Přesně. Takže jsem Ranček znala a pak se nějak naskytla příležitost prostě utéct tady z toho jako korporátu k něčemu, co jsem znala, věděla jsem, že je to super a co prostě není korporát. Takže jsem se tam ocitla takhle. Taková rodinná firma. Taková rodinná firma. No a to jsem přestala běhat pak úplně teda. Tak je fakt, že... A nejvíc jsem uběhla stejně jak Matouš asi 15-16 kilometrů během tréninku jako v kuse. Ty časy byly jako mnohem lepší, no, protože jsem běhávala jako pod 5 minut na kilometr. Teďka bych se k tomu zdaleka nepřiblížila. Ale Eva mi slíbila, že mě rozběhá zase. Mě to taky slibuje už rok. Už rok. Ja, jo, Eva Vrabcová. Jí se to teď poměrně daří, že rozběhávat lidi a jako přejmě i to, ale u mě zatím nic, ale ne. Mě to slíbila, uvidíme, kdy budeme mít možnost jít na trénink. Já jsem mi řekla, že pokud to dokáže, tak jako... A ještě vlastně já jsem s atletikou přišel jako do styku, protože můj táta byl dlouholetý trenér atletiky jako v Mostě. A on mě furt jako, nechci říkat nutil, jako on mě do toho nenutil, ale furt jsem s ním musel chodit na ty tréninky a vlastně dělal to můj brácha. A já jsem byl ten typ, co prostě nechtěl dělat to, co dělá ten brácha. Že? Teď jsem byl, jednou jsem byl na závodech atletických, říkal, nikdy jsem nezažil větší nudu. A od té doby jsem si k tomu jako sám v sobě vybudoval takovou jako pachuť,
kterou jsem zlomil až nástupem do Rančeku, kdy tu atletiku začínám právě jako milovat, sleduju ty mistrovství, ty olympiády, prostě strašně to žeru, ať už dlouhý běh, nebo jakoukoliv jinou disciplínu, královny všech sportů. Je to boží. Ale nebývám. Já sleduju jenom veslování a krasobruslení. Závody, já se dívám jenom na výsledky, na běžecké. Bych asi neměla říkat, ale... Zase jako koukat na běžce jako 2 hodiny, jak běží maraton, to taky není úplně zábava. Jako. I když ono jako třeba ty Keňani prostě mají tu techniku toho běhu, že bych se na to mohl koukat klidně i ty 2 hodiny. Já jsem se včera odpoledne dívala na záznam z našeho půlmaratonu a prostě ty záběry Sebastiana, to je něco, to je pecka. To jsem se upravila. Sebastian. Tak to bylo strašně pěkné. Nebo i třeba, když jsme byli v Berlíně na maratonu a viděli jsme, jak tam tenkrát před 2 lety Eliud Kipčoke zaběhl ten rekord. To byla nádhera. Jako jasně, 2 hodiny je hodně, ale ten půlmaraton, ten se dá, ta hodina. To člověk vydrží a myslím, že ho to i baví, nebo mě to baví teda. Vlastně tím, že mám na starost společně s klukama tady právě, tak máme na starost doprovodná vozidla toho našeho maratonu. Takže jako, my jsme ty styční důstojníci kolem prostoru těch eliťáků, co se týče vozidel a motorek, kol a tak dále, tak je to možná profesionální deformace, ale já se vydržím na ten maraton třeba berlínský koukat fakt celý ty 2 hodiny a sledovat, jak to dělají oni, co tam mají lepšího, co tam mají naopak horšího. Jo, prostě, ale proč mají prostě časomíru za tím běžcem, proč mají časomíru před běžcem, proč je tady 16 motorek, my máme jenom 3. Jo, prostě fakt si tam člověk všímá takových detailů, jak mají řešený osobní občerstvení. To jsem chtěla říct, to přesně je Klaus. To je prostě, tam je známá osobnost, že on se jmenuje Klaus de, no jo, jasně. Je to strašně známá osobnost z berlínského maratonu, který osobně vyzvedává Eliuda pokaždý, když tam přijede. A vlastně vyzvedne ho na letišti, odveze ho na hotel a pak mu dělá osobního nosiče, v podstatě nosiče vody. A jezdí vedle něj na kole a na těch pravidly vymezených místech mu prostě čeká obrovskou cedulí tady, jako, takže to je zrovna to, co bych jako bral, kdyby jsme nějakým způsobem zrealizovali, samozřejmě to těžký, jako těžký, ten tým tam je obrovský. My jsme se s ním právě bavili osobně s Klausem a potom, když jsme sledovali nějak ten závod, nějaký ten přenos a teď jsme viděli na té občerstvovačce, jak on mu, Klaus mu podal prostě Eliudovi ten kelímek, on se napil, odhodil to a jak Klaus si tam prostě s těmi ostatními plácá, že se ta předávka povedla strašně krásně, že nespomalil toho běžce, že prostě mohl běžet, tak tady ty momenty, jako myslím, že někdo, kdo úplně neví, to vůbec neocení a prostě je nějaký chlápek jasně, s vodou. Jasně. No ale prostě to není nějaký chlápek, to je fakt jako někdo. No přesně, ale zrovna ty osobní občerstvení, což je to v podstatě nejdůležitější pro toho atleta během toho maratonu, to je alchymie, že co oni si tam míchají, to je prostě každý atlet má něco jiného. Tak je to věčný téma, když se sejdeme s jinýma organizátorama, tak prostě první věc, jak řešíte občerstvovačky na maraton. Jasně. Jako a podle mě nikdo nemyslel ještě optimální systém. Ale Klaus je prostě geniální, když tam skáče prostě, jak mu se mu to povedlo, to je jako... A myslím si, že ten má taky nějakou pracovní deformaci a taky kouká, jak se to dělá jako jinde. A snažíme se jako navzájem zlepšovat a pomáhat. Tak jo, tak moc díky, že jste dohazili. My děkujeme za pozvání. Ať se daří. Pozvání. Mám mějte taky se, všem, se ať se daří a užijte si všechny závody s námi a nějaký osobní osobáčky, maximáčky. Čau, mějte se. Ahoj.